Ahoj děti, jsme na straně označené N1 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Zopakuji po vás. Přečti a napiš do sloupce. Takže se budete učit psát písmeno N a podíváme se na Agátu, jak nám poradí. Tak, jak by Agáta napsala písmeno na... No. Takže čára od zhora dolů. Teďka zase šikmo a nahoru. A máme N. No a vy budete postupně psát jedno N od druhé pomocné linky. Jo? mezera mezi písmeny, potom další N a ještě jedno N. A dál budete pokračovat slabikami. Takže slabika na motýl přiletí na kytičku. Další slabika, ale až za mezerou. To je slabika ne, Motýl na přiletěl na kytičku E. U další slabiky si dejte pozor, je to dlouhé. Ní. Takže až budete psát tvrdé I, tak bude pršet od zhora do prostřed. Další je zase dlouhá slabika. Nů. Tentokrát slabiku prodloužíme kroužkem, ano, který padá do umyvadla. A poslední je slabika no. Tak poděkujeme Agáce, že nám všechno ukázala. A nyní je řada na vás. Přerušte video, napište, ještě se vraťte, podíváme se, jestli to máte všechno správně obsané. Dejte se do práce. Děkuji. Takže jdeme porovnávat řešení. Takže nejdříve tři n. Všechna jsou v domečku. Mhm, uh -huh. bezvadný. N zatím je A. N, E. Pozor, N, I. Nechybí, je tam, výborně. N, U uh -huh. a N, O. Tak, zkontrolováno, zvládli jste to, výborně, gratulace.